To je třetí vražda za ten týden. Pojď, podíváme se. Víš, to je hrozný, furt to samý, zase kulka do srdce. Máme tady vraždu, po dlouhé době. Vypadá to, že oběť byla trefena do srdce. Druhá vražda? A zase do srdce. Tohle už nemůže být náhoda. Ježíši Kriste, další. No tak mi ho odvezu na pitevnu, snad tam něco najdu. Tak jo. Měli pravdu, kulka skutečně zasáhla srdce a toto je pozůstatek náboje, který jsem z těla oběti vytáhl. Ráže je 6,30 a toto je další věc, kterou jsem u něj našel. Nevím, jestli je důležitá či nikoli, ovšem, jestli vám to pomůže, toto je poslední telefonní číslo, na které byl volán. Děkujeme. To je náš vrah. Michalátor Moret. Jdem ho zapnout. $81, $2583, $2585, $2187. Jménem zákona vás zapítáme za vraždu 3 lidí. Ne, jestli to nebyl, co děláte? Povídej u Já soudu. to nebyl. Michalátore Morety, byl jste poslední, kdo si volal se všemi 3 obětmi. Co mi k tomu řeknete? Ale to byla jenom zhoda na... Nebyla, lžete! A tak nechte mě aspoň domluvit. Ne, lžete! Vylžete. Ne, vy lžete! Vylžete. Vylžete! Vylžete. Vylžete! Vy. Byl jste nebo jste nebyl? Ne, nebyl. Byl jste to. Počkej. Mám pro vás blbou zprávu. Zjistili jsme, že Michalátor Morety není náš vrah. Na včerejšek má alibi, byl v kině. Bohužel, zase jsme na tom špatně. Super. No konec. Ach jo, kdo to jen může být? Já vím! Oni na mě nikdy nepřijdou.